Jedná se o dům, který je vlastně postavený jako dřevostavba. Už od samého začátku jsem ten dům vlastně koncipoval tak, že se muselo reagovat na to okolí, který tady je. Byť jsme kousíček vlastně od Prahy, tak jsme se snažili, aby ten dům měl svoji intimitu. Pozemek, který si klienti koupili, tak byl aspoň na samém okraji té rozparcelovanosti. Proto vlastně vznikl ten koncept toho domu tak, že je to nízkopodlažní dům, který sám sobě dělá tu intimitu tím, že jsme ho odřízli od těch sousedních parcel. Když jsem sem poprvé přišel, tak to tady bylo super. Jo. Nic tady nebylo okolo. Tohle byl první z projektů, který jsme tady realizovali, takže jsme byli uprostřed z té rozkvetlé louky s kopretinama, s nádherným výhledem do kopců. To byl první moment, kdy jsme si museli kouknout do budoucna. Všichni jsme věděli, že ten výhled tady nezůstane, že v momentě, kdy začnou stavět tady všichni okolo, tak výhled zmizí a nechtěli jsme koukat do sousedního baráku. Celý ten dům jsme vlastně otočili zády k tomu krásnému výhledu a situovali jsme to vlastně do té svojí zahrady. Víceméně ten obývák má dva obrovský HS portály, který se otevřou, tak tady ta velká terasa je další prostor a funguje to jako jeden celek. A fakt to jako funkčně propojuje ten exteriér s tím interiérem a velkým jezírkem a to si myslím, že je jeden z nejhezčích prostorů tady. Nespornou výhodou toho projektu bylo to, že vlastně tak, jak ten dům byl navržený a všechno to okolí, tak bylo opravdu takhle i udělan, opravdu bez kompromisu. A za to jsem taky strašně rád, že ty investoři opravdu dodrželi ten návrh do posledního písmenka a tak, jak jsme to navrhli vlastně s holkama zahradnicema, tak se to i zrealizovalo.